OK, máme holku, máme kluka. Teďka dáme kolo, který nic neudělá, ale oni se uvidí. On nemá kytku, on nemá kytku. Ne, on neměl kytku, ona ho odmítla. No tak to je strašný, ale. Těper, když řekneme zrazu další hradeskou jménem Grow Island, což je další hra ze série Grow. Před pár dnama jsem se podíval na Grow Valley, což se vám velice líbilo. Psali jste si o další díle, takže jsem to splnil. A dneska se na to podíváme, OK? Tuhle ta hra, tuhle ta hudba, kámo. Tuhletu hru snad ještě znám, no znám, tuhletu hru si pamatuju ještě víc, jako nostalgii, než Grow Valley, tuhle ta hudba, bože, uklidňující pro duši, OK, pokud tuhletu hru neznáte, hned vám ji vysvětlím, každopádně, pokud ji znáte a pokud se vám bude líbit, určitě jsem tady chat like, prostě super hry.cz, tohleto jsme každý pařili jako malej, jdeme na to, moje srdíčko doma je se roztejká, jak je to úžasný, opět se nacházíme tady na nějakém place, tentokrát jsme na ostrově, kde vůbec nic není, je tam jenom sopka, možná vyhaslá, kdo ví, nějaký bazének, který je nějaký další ostrov s truhlou, každopádně. Tady máme nějaký stromy a plochu, OK. Máme opět nějaký cesty, jak tady něco z toho udělat. Tentokrát máme dokonce 8 věcí. Máme tady baterku, máme tady čip opět. Počítačem máme tady krumpáč, nějaký kahan, prostě nějakou víte, kahan prostě. Jo, to je věc normálně. Potom tady máme, vypadá to jako volant, dejme tomu volant, dřevo, továrnu a šroubek, OK. A s kombinacema, pokud ráno neznáte tu druhu, tak s kombinacema do těch věcí můžete někam dojít, OK. A můžete takzvaně rozrůst svůj ostrov a celou civilizaci, OK. Jdeme se na to podívat. Vůbec tu si nepamatuju. Ten správný order. Každopádně řekl bych, jelikož já sám miluju hry. Dáme první prostě počítač, OK, dáme prostě první počítač. A je tam? Je to hotový, to je zatím všechno, OK. Teďko bychom mohli dát život. Co by mohlo být život? OK, zkusíme dát dřevo. Ukáž? O, level up počítače, OK, v pohodě. OK, život stále nemáme. Co třeba krumpáč? Zkusíme krumpáč. O, krumpáč je frajer. Nice. OK, máme tady opět vykopaný kolečko, to se mi líbí. První prostě pokus, pravděpodobně bude jeden velký fail. O, pozor, udělali jsme strom dům z těch dřev a máme tady holku, kluk a holka. Nice. OK, dáme jim třeba baterku, dáme jim baterku, elektřinu. Nice, další barák. A on si ji všiml. Ajajaj, co to vidím? Už ji šmíruje, on ji šmíruje. Ona vůbec nic nevidí. O, co to udělal? On pro ní natrhal, on udělal řeku, aby vyrostly kytky, natrhal ty kytky pro ní a teďko ji je dává. Prosím, nice, řekla ano. Máme ještě větší barák, paráda. A kde je nějaký dítě? OK, asi moc rychle. Dáme někoho šroubek, třeba se z něj stane. OK, barák se vylepšil dvakrát. Máme dítě už, no, paráda. OK, on si vzal sebou nějaký jídlo, co dělá? On ničí stromy, OK, elektřina se zlepšila. Mohli bychom někdo dát volant. Dáme volant. A ah, není volant, to je nějaká tady ta díra. Aha. O, jiná hudba, vidíte to? Máme úplně luxusní barák teďko. S větrným mlínem. Co to je? On, no, on hraje hry. On hraje hry. Ne, on to zaviroval. To proč zaviroval? Proč to zaviroval? Sakra, sopka za chvilku vybouchne nebo co? OK, dáme tady chemii. Dáme chemii. Udělá něco chemie. OK, máme tady. Co dělá ta sopka? Ne. WTF? Rozbije něco nebo ne? Zničí nám něco nebo ne ta sopka? Ne. Ona nám zničila tu cestu. A tady máme nějaký přístroj. OK, dáme továrnu. Poslední věc, která nám chyběla, továrna. A továrna s tím neudělá nic. Továrna s tím neudělala nic. OK, jak jsem říkal, první pokus je velký špatný. Dáme reset. A první věc, co tam dáme, bude dřevo. OK. Po dřevu dáme továrnu, že ta je kousek od něj. Tak máme tady holku. Dáme sem toho kluka. OK, kluk je tam. Teďko bychom mu mohli dát počítač. OK, počítač zlepšil barát, zlepšil tady ohradu. Dáme jako šroubek, ten zlepší počítač. OK, elektřinu, tady je ona zlepší ten šroubek, že jo? Elektřina je dobrá, jest, šroubek je lepší teďko. Použijeme teďko, ne, sopka zase dělá brikule. Tak použijeme teďko chemii, kahan, nice, ne, sopka zase dělá, OK, sopka zase vybouchla. A tentokrát tady jsou stromy, tentokrát tam jsou stromy, to znamená, ty stromy ji zastaví. Jest, koukejte na to, sopka byla zastavená, OK, poslední věc můžeme použít, je to toto kolo, každopádně podle mě to nakombí hodně, podle mě se dostaneme daleko, OK, koukejte na to, ten týpek bere ten přístroj, co to dělá? OK, udělá to pořádnou cestu. Co dál? To nemůže být všechno, to je moc krátký. OK, dostal level up. Krtek, co to je to? Další energie. To je všechno a dost. Znova. OK, použijeme první energii tentokrát. Potom počítač, že ten potřebuje energii. Dáme sem továrnu člověka. Tak, druhýho člověka. OK, je to tam, vykopáno. Super. Dáme tam kolo, tentokrát dáme kolo dřív. OK, máme holku, máme kluka. Teďka dáme kolo, který nic neudělá, ale oni se uvidí. Oni se uvidí, tak. Bude rodina, paráda. On nemá kytku. Ne, on neměl kytku, ona ho odmítla. No tak to je strašný, ale on umřel nebo co udělal? A sopka zničila ten barák. Ne. OK, dáme sem šroubek. On teďko je nefunkční ten týpek. A sakra. Ona ho zabila, ještě nemá kde bydlet. To je super, no. Krásně to udělala ta holka. OK, dáme sem chemii naposled. Třeba to ještě nějak vyřeší. Nebo ne? Ukáž, udělá s tím něco? Neudělá s tím nic. Ach jo. OK, reset. Tak jo, první energie, druhý dřevo, třetí
třetí počítač. OK, vyrostlo to. Čtvrtá továrna. Pátý krumpáč. A teďko by to mělo být tak, že se vylepší dům. Oni se uvidí. Sopka ještě nezničí nic. On by mohl ještě stihnout nazbírat kytku a oslovit tu holku. Nebo taky ne. Takže použijeme tohoto kolo zase. Nice. Barák se vylepšuje, nevylepšuje. OK, ona je vevnitř, ona je v tom baráku. Když ona je v tom baráku, tak se nemůže rozpadnout logicky, ne asi. Doufám, že ne. OK, šroubek, nic. OK, sopka. Sopka v pohodě. A jako poslední chemie, sakra, něco mi tady nesedí. OK, mám jinou strategii. Mám vymyšlenou jinou strategii. První věc, co dáme na zem, bude šroubek. OK, první věc šroubek. Druhá věc energie. Třetí věc barák. OK, vidíte to level up. Čtvrtá věc. Třetí věc byl barák. Čtvrtá věc je kutač, který umí s tím přístrojem. OK, tady je holka. Super. Známe počítač. Uvidíme, jestli počítač bude dobrý teďko. OK, on ji uviděl, teďko ji uviděl. Běž na ní, běž na ní. Ukáž jí, jaký jsi alfa samec, to je ono. OK, nazbíral kytky. Super. Takže s kytkama ho neodmítne, že jo. Kytky rovná se, budeme manželé, easy. OK, vylepšil se barák. My tam teďko hodíme tuhleto kolo. To vylepšíme zase barák tím. OK. Ne, on jde vykopat tady tu blbost. On jde kopat, to nemůžeš, kámo, ta sopka to zničí. Ne, sopka zničí tu trasu. A máme v háji tady tu, máme v háji tu silnici. Kámo, ach jo, proč to vykopával? Proč? Ach jo, bohužel z toho nic nebude, no. Ono je to špatný, když jde za tou holkou. Protože on potom nemůže pracovat. On když jde udělat rodinu, tak nemůže pracovat, to je špatný. OK, znova. Tak, tohle je dobrý. Tak, tohle je taky dobrý. Krumpáš tentokrát. A necháme dřevo ještě bejt chvilku. OK, dáme tam továrnu. Teďka dáme továrnu. Tak, továrna. Nice. Ještě pracuje. Koukejte na něj, to je frajer. Jen to oběť kolem dokola, jen to oběť. OK, teďko zkusíme dát dřevo, jenom samotný dřevo. OK, dostal level up. A krtek, koukejte na něj. Ninja, normální ninja. Co dělá, kámo? Wow, OK. Jaký mečík má? Rozsekal to tady úplně. Máme přístav. Máme loď, nice. Ne, ta sopka mi rozsypala dřevo. O, ale máme další level krtka, další level elektřiny. Co dělá ten frajer teďko? OK, vrtá, provrtal se skrz. Nice, máme díru pod celým ostrovem. Sopka vyteče teďko, to je v pohodě. OK, a zbývá nám ještě jedna jediná věc, a to je ten přístav, který nám vylepší znova toho frajera, jako je lítací, růžový a lítací, vtf. K čemu je to dobrý? OK, udělá tady silnici a most. A další frajer přiletá, to je on, aha. A kéž by to vyšlo líp. Jezdí tady vláček. Já musím některé věci použít díl, anebo dřív, protože ta sopka jinak zničí. Ta sopka zničí hodně věcí, jo. To mě mrzí. OK, chemii necháme naposled, ale dřevo musíme dát o něco dřív. OK, zkusíme začít šroubkem, potom dřevem, potom kopání. Ale aby ten týpek nešel kopat, tak mu zablokujeme mu cestu tou továrnou. Tak, holka. Továrna teďko zabezpečí to, že on nebude kopat a nerozbije tady ten les. Ten les nesmí zničit. Aspoň doufám, takhle by to mělo fungovat, sakra. OK, už mají rodinku, krása. Teďko bych dal baterii asi. Dáme baterii. OK, nice. On někam jde. Nice, a místo toho, aby šel do lesa, tak tu svačinu hodí tady. Nice, a jde pracovat zpátky. To je přesně to, co jsem potřeboval. Aby on měl rodinu, ale i pracoval. Je to tam, stačí jedna pec a je to hotový. Krása. 200 IQ, Vašku, 200 IQ. OK, co teď? Ta baterie je malá, to mě mrzí. Musíme ji nějak vylepšit. OK, dáme počítače. Ukáž, počítače to vylepší. Nice, ona jde zase přihodit do té pece. Tak, on teďko bude mečovat. Meč, vytasí. Chasá. Ne asi, krása. Krásný ninja. Tak, to by bylo. OK, sopka je za náma a nic nerozbila. Teďko ještě dáme tu ten kruh. OK, vrtáme dírku. Zatím to vypadá velice dobře, mega dobře. Vypadá to zatím nejlíp. OK, sopka už je hotová. Sopka už nebude teďko se třást, už vytekla, takže můžeme s klidem hodit tu chemii a doufám, že to ještě někam posune ta chemie. Doufám, že to někam posune, prosím. Počkej, co? Proč se nic neděje? Halo, no tak, to je jako všechno, nebo se to seklo? Mě přijde, že to seklo, ale i tak to asi nebude vítězná kombinace. Každopádně, to bych nebyl, já bych vám neukázal, jak dohrát a vyhrát tuhle hru, OK? Jdeme na to. Už jsem se trápil dost a začátek by mě absolutně nenapadl. Začátek úplný, správný. Je dát tuto kolo, OK? Potom to chcete týpečka, který se bude starat o ten ostrov, OK? To je tuhle ten to tady rozkope krásně. OK, třetí je dřevo, aby se stihlo upgradenout, než ta sopka poprvé zaklepe, aby se narozsypaly ty dřeva. Kdyby se rozsypala, to je špatný. Teďka dáme počítač, díky kterému se zlepší ten barák, tyto dřevo. OK, teďka dáme baterii, která by měla vylepšit to, že si ji všimne. No prostě, on potřebuje udělat to, aby ona nezašla zpátky do toho baráku.
baráku. Což zvládl, má to tam hotovo. Tak kytičky se sbírat, paráda, nabídni jí jako gentleman a je to. Pár teček a jste svoji. Easy. A ještě počítače si vylepšili. Ok, zatím ten vypadá zas tak slibně, každá teďko. Dáme šroubek a já budu doufat, že on sakrát poje kopat. To nevadí ta sopka. On teďko bude rozbít ten les a ta sopka polije tu cestu, to je špatně. Ok, budeme ale prostě pokračovat podle našeho návodu, abychom se dostali do konce. Ok, jsem na to fakt zvědavej. Ta chemie se mi rozbije, ne? Nebo ne? Ok, level up, co to je? Nějaký ufoni? Co to sakra je? Ufoni mi zacpali sopku a z toho baráku udělali halo? To jsem v životě nikdy neviděl tady v té hře, co to sakra je? A tady ještě konec horste, když tady máme doma factory. Ok, ufoni jsou venku, kolik jich sakra je? 4, 5? Kamu, tuhle ten konec jsem vůbec neznal, ale jich je strašně moc, co dělají? Kamu, co se tady sakra děje? To jsem vůbec nečekal. Ok, tancujou, nice. Všechno dostává UFO up. Jsem v životě neměl. To je úplně nějaký random upgrade. Wow, co to sakra je? Všechno máme na level UFO. Wow, ok. Každopádně tohle ten konec se máme ukázat nechtěl. Já vám chci ukázat. Tohle to není konec oficiální tuhle hry. Tohle je UFO konec. Každopádně tohle ta hra má ještě svůj vlastní konec, který prostě máte maximální level, ok? Tohle byl speciální konec, ale teď si ukážeme ten nejlepší možný bez ufonů, nejvyšší level všeho, jak tuhle ta hra prostě vypadá, ok? Tak, pracujem. Super, máme cestu a máme trochu dřeva. Teď musíme rychle udělat barák, protože jinak se nám rozpadne to dřevo a to nechceš. Ok, jdeme vrtat, paráda. Teda vrtat, sekat mečem zem, geniální. Ok, máme to. A ještě barák se musí zlepšit. On se nezlepšil a zlepšil, v pohodě. Díky bohu. Ok, teď potřebujeme továrnu, aby on se nedostal tam. A on si ji všiml. On měl jít kopat, on měl jít vrtat, ale on si ji všiml. A místo toho, jde s ní založit rodinu, místo toho, aby tady udělal prostě cestu. Nevadí, no? Asi priority. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Aho, tady z té díry jako vyjelo auto. Tady z té díry jako vyjelo auto a tady frčí tohle. Díky tomu, že tuhleto dostalo level up, tak tady máme auto, který má kde jezdit. Okay, dáme k tomu autu baterii a uvidíme, jak moc mu pomůže ta baterie. OK. Jdeme zpátky do práce. Nenecháme se přejet. Tak jdem vrtat. Ale docela je zajímavý, že ten počítač používáš jako předposlední, ty jo. Jsem čekal, že ho použiju mnohem dřív ten počítač, no nevadí. Jako v reálu už bych ho použil. Okoukněte na to. Tady teďko z toho vyjela dokonce loď. Neříkej mi, ta loď dojede sem. Ta loď dojede pro ten poklad, že jo, ne asi. A tam je nějaký elixír. Ten bude potom k té chemii. Aha, nice. OK. Ještě něco? Level up, tady máme plot. Sopka dělá brikule. Sopka dělá blbosti. OK, dáváme čip, dáme tady počítač, který vylepší našeho krtka, nebo jak to mám říct. OK, ten tady udělá úplně neskutečnou věc. Paráda, lítá. Tak, krásná hudba. Maximální level baráku. Jako ta manželka, ta holka prostě tam dá další mňamku do té pece, ta pec taky se potom vylepší. Zase raketa teďko. Raketa odpal. 3, 2, 1, až na měsíc, takzvaně, až na měsíc. Co tam je? OK. Tam je ten ufon, ale toho nechceme. My chceme tady ten elixír tentokrát. OK, máme dva elixíry. Kolik jich potřebujeme? OK, baterka dostala level up. Auto teďko dostane level up, že jo? Nice, auto je teďko lepší taky. Tak, sopka vytekla. Naštěstí jenom takhle na kraji, pohoda. A poslední věc je chemie. Oh, what the fuck? Co je z toho s tím krtkem? A tady nějaký dveře jsou speciální. OK. On jde skočit, nebo co dělá? Oh, ne, on spadne. Málem spadl dolů, kámo, z ostrova. Yes, jen ho vychovejte. Oh, jakou tam mají romantiku společně. A mají nějaký sushi. 100% tam jí sushi, 100%. OK, elektřina. Elektřina pro krtka. Co udělá teďko? A co to vidím? Červený elixír. Třetí elixír. Kombinace tří elixírů udělá duhu, ta duha naplní toho krtka, který zlepší počítače. A počítače udělají co? Oh, co to je? Ten krtek dá všemu život. Je super, nice, kámo. Je to tam. Máme dokonce zvířata. Tomuhle říkám spokojený ostrov. S pár věcí, krásný spokojený ostrov. Wow, tuhle ta hra nostalgie jako prase pro mě. Doufám, že i pro vás. Nebo pokud ne, tak aspoň doufám, že se vám líbila. Pokud byste chtěli další grow hry, jich ještě hodně, který si pamatuju. Třeba tuhle ta growna, no, to je úplně super. Tam prostě léčíte človíčka. Tam léčíte človíčka vašima věcma. To si můžeme podívat příště. Záleží na vás. Pokud chcete, napište do komentářů, chcete další grow hru. Rád ji natočím. Prostě já jsem like, budu trvat 1000 likeů, natočíme grow hru co nejdřív. Tak teď to můžete odběr na kanál, pokud ještě nemáte. Vlastně tlačítko odebírat a v něm se uteklo. Tak teď můžete.
tak než video můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádkám, dělat to společně, nebo si hru můžete zahrát společně nebo sami na superhrách.cz. Stará dobrá nostalgie, OK? Doporučuju. Můžete zkusit si něco náhodou, jsem tam nepřehlíd. Každopádně, já teď běžím na Twitchi Milano Cancer, kde jdem hrát teďko LOLko 18+, content. Budu se na vás těšit, aktuálně děláme promo do dia, takže si můžete přijít podívat, jak se nervuju a teda pokecat. Každopádně, ještě jednou zkrátku, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin do našeho videa, zase budu potěším, mějte zatím krásně a na sklep!